Krásný den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Doufám, že se máte skvěle. Doufám, že na sebe dáváte pozor v přírodě, hoší klíšatá bacha, bez tak jsou tam hadí. Teďka jsem byl u jednoho lomu a někdo mi řekl, že dokonce u toho nějakého lomu byli minulý rok nějaký nebezpeční pavouci. Nevím, jak se tam dostali, ale že tam bylo takový teplo, že tam byli nějaký nebezpeční pavouci, hoši. Dávejte si pozor, bacha ve vodě, kam skákáte, nebuďte jitrnice, vždycky si ověřte, kde prostě co a jak. A ptáte se, proč to říkám na začátek tohle videa, protože je léto a myslím na vás. Tak jo, jdeme se podívat na dnešní feddit. Díky moc, že sledujete videa. Nezapomeňte hodit odběr, blížíme se 800 000 odběratelům. Pošlete třeba kamarádům, sdílejte, třeba někdo z vašich kámošů odběr dá. A jdeme se pobavit o nějakých těch videíček. Příjemnou zábavu. Jakože cestování v čase, kdybys jako mohl se jen tak vrátit v čase kamkoliv a tak, tak to je jasný, to by si každý přál jako. Nebo počkej, co to je, jako vypadá to cestování časem podle té televize, dost luxusní, videokazety, hoši, videokazety, to u mě valilo furt dokola. Dřív, když jsem hrával počítač doma, tak jsem měl televizi samozřejmě a tam prostě vždycky do pozadí, ještě než jste si pouštěli streamery do pozadí, že třeba pustíte mě nebo tak na video vedle a hrajete u toho hry, tak jsem prostě se díval na VHSku, Mumii furt dokola, Sám doma furt dokola, prostě furt jo, Jackie Chana dokola a furt dokola, vždycky dojel filmek a kazeta se pak zpátky jako natočila, to dělalo ten zvuk, to tě třeba zbudilo večer a pustil si to znova. Video kazety. Top. Wow. Kámo, tak to jsem vždycky chtěl tady ten monitor přístroj. Tak jasný, že to mělo něco do sebe dřív, jo. Hahaha, hustě. To se trošku jako rozjelo, jsem nečekal. You said you had this thing for how long? 2 years? No, to máš 2 roky. It's not looking good. Yeah, so do you know what a carburetor belt is? I didn't think you did. Yours sucks. To be quite, you know. Honestly, you just basically... You need a whole new fucking car. Prostě mechanik mu říká, jak dlouho máš to auto? 2 roky? Je to špatný. Potřebuješ úplně nový auto, je to úplně na sračky, prostě všechno je v tom rozbitý. Já neříkám, že jsou už nějaký mechanici, ale jednou jsem taky dal auto a najednou jsem zjistil, že je v tom rozbitých 8 víc věcí, než jsem normálně myslel. A zároveň jsem za to byl rád, že jsem to věděl. Zároveň je otázka, zdali fakt byly ty věci rozbitý. Jsem v tomhle trošku nedůvěřivej. Obviously in the attic. No, I'm in the basement. We wouldn't have a basement. We have a crawl space. If we had a basement, there'd be more shit in the basement. Cause the garage is full of shit. The attic is full of shit. Look at this. I'm doing 360. Look at this. No room, just, I'm like a fucking squirrel. Borec je nasraný, že jak zasraná veverka, vole. Má to tam přeplněný, nevím, co ho nasralo, jako atik je jakože, atik, počkej, jak se to řekne, jako půda, na půdě, nasraný, prostě. If it's family, we're like the squirrel family, we hide shit all over the fucking house. Že schovávají prostě bordel všude po baráku. Nasral jsem a musel to říct světu. Orange bins got the Christmas shit in it. The red bins got the Halloween shit in it. To řekl dobře. Nevím, jakou řekl barvu, ale oranžová barva má v sobě, vole, vánoční sračky, tamhle ta červená má, vole, halloweenský sračky, všechno je na hovno. Everything's fucked up. Look at this. Hey, I got an idea. Let's put shit inside shit. This way we save more room to add more shit. Look at this. What is this? To je debil. A jako v dobrý. No one. My reheated chicken in the microwave. Tohle je naprosto fascinující, že někdo uchoval, tady ty záznamy. Samozřejmě to je kolorizovaný, je to trošku upravený, aby jsme se na to dneska mohli dívat. Ale už jsme se na to dívali spolu na streamech. Je naprosto fascinující, že to prostě je dochovaný. Takovej vál. A víte, co mě na tom fascinuje nejvíc? Když si představím, že třeba za 300 let se budou dívat na naše videa, které byly ve 4K, budou ve 4K třeba. A budou si říkat, ty vole, to nemají vůbec hologram? Ty to oni neměli ještě hologramy. A dívej se, oni prostě pořád nakupovali, oni museli jít do obchodu, no to je divný, ty vole, víš co, prostě
vem si, že to uvidějí prostě za 300 let zase ty naše vály. Toho bych chtěl jako být svědkem toho, co se bude dít třeba za 500 let, za 1000 let, za 3000 let. Je to fascinující nad tím takhle přemýšlet. Víte, že to mám rád. Jak jsou hochu vystylovaný, ty vole, to než šel ven, ty vole. Byl taková móda prostě, jak se podívat, to je hustý. To jsou jako opravdové záběry, jo, dámy a pánové, není to nějaký jako bullshit. To je prostě real. To je gentlemani prostě, ne? Dámy. Jako v luxusní hadry. A zase je pohoda vyběhnout si ven v teplákách a neřešit, víš, jak jako... Samozřejmě měli asi nějaký volnočasový oblečení, tady kdo ví kam šli, třeba někam do kostela, z kostela, ale hodně, hodně vystylovaní. Time to do some sketchy shit, do-da, do-da, hope I get away with it, oh, do-da, day. Je mi jedno, jestli jsou přivázaní, je mi jedno, že prostě mají padák nebo něco, je mi to jedno, hochu. Vylezl jsem v pátý, v šestý třídě na základce do poloviny Petřínský věže a normálně jsem se málem zezvracel. Nedávám vejšky, nedávám, prostě nedávám. No, thank you. I don't know about you guys, but I was sitting here in my car pondering what redneck means to me. But look at here. Redneck means to me. I got a slightly modified GPO Metro. This thing's got three speeds. Here, there, and gone. It's got the power of infinity and beyond. Power of infinity and beyond. You know what I'm saying? It goes 0 to 60 in 2 point eventually. You know what I'm saying? Eventually. Look, I even got the luggage rack here on the back of this bad boy. Boy, I tell you what, this thing will get up and go. It pops. Kámo, rozjeď to, a to chci vidět v akci. It's like that messed up grocery cart you get there at Walmart. The wheels start going like that. Oh, I tell you what. She's a monster. Luxusní kárka, hoši. What's something super weird that you can do that... Co je divnýho, co umíš dělat a nikdo jiný to neumí. Vidíme, that you've never tam, seen anyone tam bude, co umí. Co nikdo jiný neumí. Dělá to moje máma. Mámo, vždycky tam necháš malej prostě jeden kousíček. Co si ti mám utřít? Jednu kapku na čele? Zdravím tě, mami. Moje máma má Instagram, je to těžká šéfka, ale musí mi tohle říct, protože když jsem u ní byl na návštěvě, tak 14 dní zpátky, tak vždycky tam nechala takový malej kousek a říkáš, to ještě stačí. Mně teda ne. Missed the bus this morning and on the way to school I realized I forgot my backpack. Jede pozdě do školy a až teď teprve řekne, že zapomněl i batoh. What? I forgot my backpack. There is no way in hell I'm turning this car around. Do you understand me? You better grab a rock and a chisel before you walk into that classroom because that's what you're going to be using to take notes. You got to get your head out of your ass and instead of focusing on looking like a traffic cone in the morning, you should be worried about getting on the bus in time. Hele, ale jako vole, já s tím souhlasím, jakože dostala trošku CRS, jakože se má nachystat, ještě jede pozdě, nemá batoh, to já rád nemám. Sorry, já jsem dochvilnej. No, na stream jsem někdy přišel později, a to protože jsem měl třeba sračku. Třeba měla sračku. A proto jak se tváří, tak možná má sračku i zrovna teď v tuhle chvíli. Nebo už se dávno posrala. Ale to je jedno. Nemám rád, víš, co nás to natáčí, možná to je joke, ale měla by to brát vážněji. Instead of waking me up to take your sorry at the school at 6 a.m. Thank you. Vrátili shut up. Batec. Třeba ten nahraný her dneska už fakt nevíš, dneska všechno stageujou lidi, ty vole, na těch internetech, takový trapný scénky, který jsem jako viděl za poslední, ty vole, měsíc na Instagramech a tak, jak na hrách, to prostě vidíte, prostě dneska nevíš, jako, tohle zrovna by mohlo být real, jako, to zrovna není nic extra. So I found out in my 30s, zjistil ve svých 30. The fastest way to clean a blender is to blend soapy water. No, to dává smysl, no. Ve svých 30 přišel na to, že jak vlastně nejrychlejc umít mixer, tak jako umixovat prostě vodu s jarem nebo s mídlem jako na nádobí. Prostě je čistý. Make sense? To nevadí, bráško, přišel jsi na to, klid. Přišel jsi na to, vole, přišel na to, tak co je? Když se zasměješ... If you laugh, you going to hell! Hele, to já zvládám se. Hell! Be careful with grandma.
is. We're gonna get a puppy! Yeah! Puppy! Grandma! Tohle je přesně to video, o který jsem mluvil předtím. Ten klučina rozbil vlastně asi jako spopelněnou babičku. A to je přesně o čem jsem teď mluvil, že takovýhle nastageovaný videa, tohle podle mě mi přijde jako reálně nastageovaný, jak to točí, jak šel ten kluk. A nesměju se tomu, protože mi to nepřijde vtipný. Reálně mi to nepřijde vtipný. Why? Locked my boyfriend out of the car. Why is Pizza Hut FaceTiming you? I ordered a pizza, Mario. And they FaceTime you? Ona zamčela venku přítele a volá mu Pizza Hut? Až to nebude Pizza Hut. A je v prdeli, ty vole, to je koko. It's a business call, me. All right, so then you business wouldn't mind call. If I answer. Seš prdeli, ty parchante, vidíš, kámo? Vždycky se na toho podvodníka přijde, vždycky. Škoda, že mu nevolala pizza, sami se tam bude jídlo. Yo, what's up, Jesus? I'm a big fan, bro. I love your work. I love your work. I appreciate it, but don't talk. I love your work, though. Bro. I know, I don't want, that's fine, but don't talk to me. I don't want to hear paparazzi talk to me or anybody I know. It doesn't matter. I'm a field reporter. No, but don't talk to me at all. I'm a huge fan. And don't talk to anyone I know at all. And tell everybody, never talk to anyone that anyone knows. I feel that. Don't talk to themselves. I feel that. Don't talk ever again. Hey, I love you, though. Hey, I do love you though, Kanye. Sorry. Kanye, what about the throne too? Debil. No, jako nevím teď, jako kdo z nich je debil, no spíš jako paparazzi. Týpek ho natáčí, Kanye West říká, jestli to nepřeje, ať nemluví na nikoho, nikoho, koho zná, nikoho to. Mě Kanye West, já jsem ho nikdy, Kanye West, nevím, jak mu říkáte, Kanye West! Já jsem ho nikdy neposlouchal, neznám ho ani, jako nějak mi není sympatický, nějak jako na pohled, ale třeba to je fajn chlap, super jako hudebník a tohle, ale prostě budec mu tak 70krát řekl, ať na něj nemluví. Týpek na něj stavují. A jako musím říct, že jako to musí být dost na hlavu, když tě všude sledujou tady ty lidi a valijou do tebe hovna, snažijou se na tebe cokoliv vyhrabat. On ho poprosil, teda toho paparazzi, ať na něj nemluví, ať ho neřeší a on stejně valí, jakože jo, tak je to prostě kokot. Chápu, musí se něčím živit, ale myslím si, že musí být nějaká hranice toho, aby se na to třeba vystral, když ho poprosil. Dude. Že nejde dom teď, co tam je? Kamo, tohle nemám rád. Co je? Co what the fuck? To bydlíte někde v lese, vole? To bydlíte někde v lese, kde nikdo není, nebo co je? Jako, co je, tamhle máte na konci ty příjezdovky jako barák? To bych tam nejel ani tak, ty vole. Bych ani nemusel nic vidět, ty vole. Jako, co? Řev? Oh my god, no, fuck that. Co je? Co je? Jenom řev tam byl v pozadí. Jenom řev tam je, wow. Kámo, ale kdo má na tohle vajca? Tak to musí fascinující. Kámo, otevř to. Come on ladies, fuck bounty. Ty vole, jako ten má dobrý hlas, kámo, ten týpek. Ten to dobře zavalí. Pecka. Kámo, ten pán, toho by měl někdo oslovit a už by nemusel prodávat ryby. Třeba to miluje, ale mohl by tam mít klidně mikrofon, nějaký DJ mi tam mohl valit beat a lidi by si tam valili. Valba. To je nejhorší, že teď furt palím. One pound fish. Tohle to je pecka. Pecička. Hey, good morning, y'all. I'm making breakfast on the Blackstone this morning. We have some hash browns, some bacon, some eggs. I got some butter down for my pancakes. We're gonna go ahead and drop pancakes. Them.
Máš to nějaký sprdlý, ale to mě nevadí, to bude v pořádku. Put some blueberries in there. Blueberries, to si děláš prdel. To je snídaně, jako tam rozjela jsi takovýhle grill? To si děláš prdel? Ty vole, ukaž to na talíři, jinak se s tebou nebavím. Dej to tam, pořádně to tam vrsí. Otač to, otač to. Ty vajínka jsou do pohody. Ta slanina není tučná vůbec, jako je, ale víš jak. Ty vole, víš co? To mě bere, ten bazén hlavně. Dal bych se jako snídaní, šel bych do toho bazénu a modlil bych se, aby se mi nechtělo prcnout. Dámy a pánové, děkuji vám za zhlédnutí tohohle redditu, budu se na vás těšit zase příště, nezapomeňte hodit like, subscribe, blížíme se 80 tisícům, budu se na vás těšit zase příště. Zdravíčko, lásku, jednu duši, zatím čus.